Ahoj, pět sám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Invaze v plném proudu. Tanky na hranicích. Letadlová loď. Kulomety. Artilérie, vrtulníky. Loďstvo. Si říkám, že loďstvo bych mohl upgradeovat na raketový křižník. Je to takový malej. To je takový malý nic. Ach jo. Jo, počkej, jo tohle, jo, aha, já jsem si říkal, proč mi to nabízí. To mi to přeplo hnedka. Já jsem si říkal, proč mi u křižníku nabízí to formování té armády, když je tady jediný křižník a pro mě už to automaticky přeplo na tu artilérii, aniž by mě to tam přesunulo kamerou. Dobrý. A se zbatky. Jedeme. Hele, ale... Jo, no, kam já plánoval jít s tebou, kamaráde? Asi nikam? Vyhlásíme už válku? Nebo nevyhlásíme už válku? Kolik tady máme dělo... To je právě problém, my tady nemáme dělostřelectvo. Jedna, dva, tři, čtyři tam jsou a další jsou na cestě někde, že jo. Určitě tady je další na cestě, ale musíme ho ještě opravit. A... Dobrá, vybereme produkci v Amsterdamu. Ať máme trošku větší víru. Tady bych chtěl amenity zvednout. Upravíme tohle. Dobrá. Přemýšlím teda nad tím útokem. Mohli bychom zautočit asi. Asi bychom mohli zautočit. No stejně musíme se posunout dál do vnitrozemí, než abychom mohli vylodit další jednotky. Takže... Jo. Tak bych vyhlásil válku tý správný frakci. vyhlásit... Ne, počkej. My máme casus belli, že jo? Náboženskou válku. OK. Tak jo. A s Brazilcem je za dobře. OK. Mě zajímalo, jaký to má dostřel. Uvidíme. Hlavně... Jo, ty už nemáš pohyb. Aha. Tak pojď sem. No a ty bombardéry, to by mě zajímalo, to jsem ještě nepoužíval. My máme teda bombardér na letadlový lodi. A my můžeme ho buď to poslat do vzdušného útoku. Jako já ho nemůžu vyslat jak třeba tady vrtulník, evidentně. On teda ty letadla asi jsou na různých těch... Jsou na leteckých základnách nebo letadlových lodích a od toho mají nějaký rádius, ve kterém můžou operovat. Nemůžou teda volně do pohybu asi jako normální jednotky, jak to tak chápu. Tu můžeme buď to poslat na jinou základnu, anebo tady můžeme atomovky, nukleární, termonukleární zbraně poslat, anebo poslat do vzdušního útoku. Takže já nemám jako možnost konvenčního bombardování. Otázka? Otazník? Asi ne. Ne, bombard strength mám asi. Air attack. Base.
Když kliknu pravým na něco, tak se nic neděje. OK. To je novinka pro mě tohle. Haha. Rebase to můžu v podstatě poslat jenom na letecký základny, anebo do měst. Dobrá. Vzdušný útok. Můžeme... vyzkoušíme, zautočíme na farmu. Jo. Dobrý. Dvě věci. Za A, našli jsme konvenční bombardování. Super. Za B, proč je to pojmenovaný jako... Jako ono to svým způsobem je vzdušný útok, ale vzdušný útok jsem myslel jako, že to je útok jako vzduch-vzduch, ne vzduch země. Aha. Dobrá, tak nic. Bych čekal, jako to, ta ikonka i vypadala jako, že to je, že bojují ve vzduchu a že... nic, dobrý. Jdeme dál. Zase něco pochopil jinak. Ten alert slouží na co? Alert slouží jako, že oni jsou v pozoru a když se někdo objeví, tak zautočí, je? Letadlovou loď, necháme letadlovou lodí. Já bych docela rád ještě nějakou... Jaký bombardér, ten máme tady, to bude trvat. Dá se to popohnat. Se to nedá popohnat, nedalo se to někde popohnat, sakra. Jetfighter, Proč já mám za to, že se to dalo, nebo to bylo v pětce? Jakože člověk mohl, nebo to je tady? Je to není. Že se mohl takhle vyrábět a pak třeba ten zbytek doplatit jenom. Pletu si to s pětkou, nebo si to pletu s něčím jiným? Nevím, jdeme dál, musíme pohnout. Zase tady zdržu nad blbostma. Jasně, tank je v dostřelu, to by mělo být ale v pohodě, protože tenhle je silnej. Obě ty tankové, řekněme, brigády tady jsou silný. Friendship with England, Španělsko. Výborně. Hele, opakujte cestu. Tak. My jsme až tady. Rapid deployment, což nám přidává, ale cože? Umožňuje transport pozemních jednotek mezi mezi těma aerodom distriktama, který mají letiště. Takže já přijedu s pozemní jednotkou na, řekněme tady, co mám vlevo v Londýně, tady mám Londýn, že jo, někde, tak tam budu mít letiště a přijedu tam s pozemní jednotkou a můžu se objevit tady. Ha. To je docela jako fajn. Barcelona. Tak, tím jsme skončili. Harbor shipping. Ty projekty jsem nikdy moc nedělal v těch městech, protože vždycky mi přišlo, že mám co vyrábět. Barcelona. Co postavíme v Barceloně? Barcelona. Protileteckou má on letectvo? Já si myslím, že on nemá letectvo. A je vůbec vrtulník braný jako letectvo? Jakože bychom postavili tady ten protiletecký raketový systém. A Barcelona. Špiona. Špion je strašně pomalej, to... Se špionem nic moc jako nesvedu už.
Dobrý, musíme postavit nějakou loď, teda destroyer. Loď, musíme loď, potřebujeme loď, asi nepotřebujeme loď, co? Missile cruiser. Jaký má dostřel? 80, ale to je docela dobrý. Akorát otázka je, jestli má nějaká města v dosahu, nebo... Tady má tohle město, můžeme bombardovat. To je docela dobrý nápad, zkusíme to. 19 kol, to asi úplně ne to. Kde seš? Ty seš tady, můžeme tě upgradeovat za 560 zlata, to je docela dost. Chceme upgradeovat něco jiného, uvidíme. Počkej, to vyzkoušíme tady s tím Joudou. Prvé. Takže já to nemám odhalený. To město. Město nemáme odhalené. Jo, počkej, to není bombardé, to není, a tady je artilérie. To je zabít. Tak na něj už nedosáhnou. Ale jsem dosáhnul. Počkáme. Ty spí. A, ty můžeš... Získej 100 zlata. To tak jako, to jsou úplně k ničemu věci. To jsou úplně věci k ničemu. A... Se léčíš, tak se leč. Asi tě upgradeneme. I když jsem se s tebou teda mohl hejbnout ještě aspoň o kousek. To město my nevidíme, to je... Proč je zakrytý? Podepsem. OK, má letectvo. Shit. Uvidíme, jak účinný to bude. Prásk, prásk. Moc účinný to není. Sem nechci, protože musíme někam, tady máme strašně málo prostoru k manévrování. Půjdeme sem. Tak. To uvidíme, jestli bombardér může, jestli ta obrana nějakým způsobem tam, vypadá, že ne, a kolik to udělá, ale docela, jo, docela dobrý, ale čekal jsem to horší teda. Pojď sem. Generalísimo, jsem. Prosím tě, ty spí, s tebou nic nechci. OK, tiadada, tak jo. Ten tank bude muset stáhnout brzo, vymění ho za ten druhý, protože ten dostane na frak asi, tady. Ej, on točí na vrtulník, OK, proč ne? Oh! Vrtulník dostal těžce. Jasně, já vím, vy jste kámoši, tak mě denouncni, proč ne, mě to je jedno. Dobrá. Jedem. Tady ta artilérie, taký vláček tady. Ach jo. A s tebou se teda musíme...
Au, já jsem idiot. Teď oni mají nic, dobrý. Jo, oni nemají námořní konflikt. Zrada. Nevadí. Nemyslím, že mají námořní boj, tak... Dobrá. Zajdeme dál do vnitrozemí. Prosím tě, spi. Děkuji. Tak. Ale tady má ještě spearmeny. What the hell? Co je tohle za budovu? Forbidden City. Ah, to je Wonder. Dobrá. Zautočíme normálně na město. Budeme pokračovat v útoku na město. Naše vrtulníky musí... Dobrá. Letectvo pošleme zpět, protože dostává lehce na frak. No určitě na město s letectvem útočit, nebo z vrtulíky nebudeme. Mohli bychom zautočit na tebe. Má nějakou obranu. Ono, ty útoky nejsou úplně samozřejmě nejlepší nebo nejideálnější, ale jde o to, že my stojíme tak nějak na prahu před koncem hry, takže všechno musíme na to vrhnout. Nedá se svítit. Nemůžu dostřelit na to město? Ale to víš, že můžu dostřelit na to město. Schválně, kolik to udělá? A kde je ta raketa? Co? Jej, 0.5 mm, super. Bombardéry jsou fajn, to mě docela se mi líbí to letectvo. V rámci těch letadlových lodí. To je hezké. Právě nám dorazila artilérie. Dobrá. Můžeme něco ještě? Tady přistáváme na Marsu. Tady se nám vytváří atomovky. To bude případně konečné řešení, teda vítězství. A dotaz. Jak to, že nemáme obranu nikde? Jak to, že tady nemáme to modrý? Víte někdo? What the hell? To zmizelo u všech. Tady to je. Tady to není. Tady to je a tady to není. Tady to je. A tady to není. Tady se to doplníme. Ha! Ty tanky opravdu slouží k tankování. Ježí, doufám, že ta se nebude chtít vrhnout do té války ještě, protože ta je hnedka vedle. Ty tanky opravdu slouží k tankování, jak třeba ve WoWku nebo v něčem. Snaží se schytat veškerý útoky. Hele, když pojedu sem, můžu ještě útočit. Uvidíme. Jo, nemůžu. Fuck. Jsme protentovali jedno celé kolo. Úžasný. Je to na to nepřeklikne?
aspoň bombardování. Tam stáhl veškeré svoje jednotky. On žádný jednotky nemá. Můžeme pillageovat víceméně. Tak, vidíš to, takhle to můžu doplňovat. Zničí to tímhle. Když ho zničím tímhle, tak to město pak zautočí a přijdu o vrtulník. Když ho zničím tímhle, tak... o to nepřijdu, protože to je střelecká jednotka, já na to furt zapomínám. protože teďka všechny jednotky střílejí, ale ne všechny jsou střelecký. Můžeme... OK. Tak, Recife. Workshop ti dáme asi. Co? Co ty na to? Kolik máš? 7 z 12. Dobré, nemáš tady letiště? Nemáš tady... Rio de Janeiro. Vydáme ten Watermill už konečně. London. London. Source. Military Academy. To je ten útok tak k ničemu tak slabý, že to snad ani nemá cenu plejtovat zbytečně. My můžeme pillagenout tohle, takže to uděláme takhle. Jo, já můžu ještě útočit, dobrá. Tak. Akorát chybí, jak si ten grafický... Máme neviditelné rakety, asi to je taky možný. My můžeme jet sem ještě dál. Pit Faith. Půjdem sem. Kde seš? Pičky. Tady tohle apoštole musíme když tak mírně zastavit. Tak. Ještě se potřebuji podívat na to, jak on je na tom s tou... S tou vědou. Jestli náhodou už není moc blízko. Ale on má, jeho čekají dvě technologie a dva projekty, takže to by mělo být třeba kolem 30 kol, si myslím ještě, dohromady. My máme nanotechnologii. My můžeme taky spěchat s tou vědou. My potřebujeme robotiku, ne? Moonlanding to je, robotiku potřebujeme vyzkoumat, research, a pak už jenom projekty, a on má, jo, dobrý, takže robotiku zkoumáme. Tři kola, to je fajn, tohle by bylo super, ale a tohle by ponorky, já chci ponorky nukleára, to mluví ponorky, to je moje nejoblíbenější vůbec technologie, nejenom tady, ale obecně ponorky. Kempuela. Kimpuela se nikdy nevyhrabala z té otřesné produkce, kterou tady má. To byly fakt hrozný města tyhle ty tři, co jsme měli. Yes, yes. Letiště tady samozřejmě není, co jsem tady chtěl, nějaký distrikt jsem tady chtěl stavit, ale to už asi úplně to vem čert. Tohle z toho. Meeting house je super. Bamba, shrine potřebujeme, to je jasný. Odhalili špiona. Oh, OK. Success. Disrupt rocketry. Mission was successful. Pokrovka. And the spy successfully evaded... on jakože jenom unikl z IT, OK. Už jsem si myslel jakože úspěšně. Kam se budal? Do pokrovky? Jo, sem. Jo, oni mají tady to hlavní město. Tohle není vůbec hlavní město. Tohle, já už jsem si říkal, he, hlavní město, jej. Palte.
Prásk, prásk. Výborně. Na cenu. A to jsme dobili, super. OK. Gorgo, a co chceš, co chceš, co chceš, proselytizers, ano, jo, jako já to mám asi nějaký ty, jo, nebo co? Možná tam mám nějaký misionáře nebo apoštoly nebo co? Omlouvám se, myslel jsem, že naši lidé budou vítáni. Byl jsem na omylu. Jestliže to je boží vůlí, že tvoji lidé věří v naši víru, kdo jsem já, abych jim bránil? To jsou všechny tyhle ty dvě. Jsou taky jako urážky. Ok, dáme tohle, thank you. Ta první je většinou nejmenší urážka, ale... tak výborně, to jsme dobili. A musíme dál teďka střelbitě rychle. Tohle vyplňte, doplňte si zdraví. Jasně, přesuň mě úplně na druhou stranu mapy. Jo, a keep city. Plunder trade route. Vrtulníky plundrujou trade routy, to je super. Tohle je super, sakra. Aj. To je dost teda pomalej pohyb tady. Tady jsme zablokovaný, to je na prd. Že bych udělal trojtej? Jeden? Kolik mám? Jeden, dva, tři, čtyři. Necháme to takhle. Protože mohlo by se stát, že nám jeden zničí. Dobrá, tady asi střílet nebudeme, to nemá moc cenu tady nějak. Co bychom vyplenili tohle ještě. Dobrý. On tady má taky, jo, spaceport. Sakra, on to může dělat všude. Tady je jediný město, kde neměl spaceport tohle. Neměl vlastně tady, OK. Jak je na tom? Dobrý, zatím nic. Možná vyhrám na vědu, tyjo. Možná vyhrám na vědu ještě. Aha, to by bylo jako hodně velký joke. Tak, zde opravíme třeba granary. Máme jednu wildcard. Plus 4 housing, plus 2 amenities, minus 8 gold to all cities, vitalities. Jo, to si necháme, to určitě potřebujeme, to nám kompenzuje ty amenities. Já bych potřeboval něco na amenities, protože ty lidi jsou fakt nespokojený, takže něco ekonomického. O 15% rychlejší růst měst, které nejsou na mém, ne, které nejsou na kontinentu jako mé původní hlavní město. OK. Máme jenom jedno město takový. Amenity. Škoda, že to nejde nějak vyfiltrovat podle těch věcí, co ono to bude dělat. Site adjacency bonus. One copy of the strategic resource allows you to produce and purchase unit requiring it in city. Hmm?
A. Ah. Ne, to je theater. Jo, tady, amenity. 100% theater, square, district, adjacency bonus and stadium generate plus jedna amenity. OK, nemám ani jedno, nebo na prostý většině případů. Plus jedna culture science from international trade routes. Stoprocentní příjem zlata z komerčních hubů, nebo z těch budov komerčních hubů. No tady jako nějak úplně není nic, co by se mi extrémně hodilo. Dáme si prachy, koupíme jednotky nějaký, potřebujeme bonus, tak. Máme 361. 534, nice. Boosty, co jsme boostnuli? Jsme co boostnuli? Tohle. Computers. Nice. Nice. Dobrá. Dál. Ja, co potřebuje? Tady máme další, to jsem zapomněl úplně. No nejhorší je, že já vlastně, abych zvítězil, tak já musím ještě dobít Německo. Já přesouvám všechny jednotky tam a já potřebuji dobít ještě Německo. Jop. Musíme muset probojovat Trýrem do Aachenu. Protože na dominaci mi zbývá dobí... A Gorgo hlavně ještě teda, no. Nevím, jestli dobijeme ještě... Jestli to vyhráme na dominaci. Já musím zničit všechny města Tomiris. Gorgo, co se vědy týče, tak... Gorgo je dál ještě, do prkínka. Gorgo má všechno vyzkoumaný a už zbývá jenom projekty dělat. Ono to mate strašně, že tady to není. Oh, shit. No, to bude ještě zajímavý. Střílí na vrtulník, parchant. Jo, ona požaduje... Co? Ty, mrcho, jedna. Jo, on taky požaduje. Ti dám. Taky požadavky po mně. Špiona, nechci špiona. Co tady postavíme? Co tady postavíme? Asi nic tady nepostavíme, nějakou jednotku postavíme. Obchodníky bych mohl stavit, těch tady mám hodně. Máme tradera? Potřebujeme to úplně. Máme vrtulník, postavíme vrtulník, to je nejrychlejší asi. Tak, v Birminghamu... Tady nejsou vůbec žádný obchodníci, tak tady postavíme obchodníky. Tak. Dobrá tedy, jdeme na pokrovku. Počkej, sem buď. Sem nechoď, tam na tebe budou střílet. Tak, bombarduj pokrovku.
Když se vyléčíme takhle, aspoň částečně. Tak, a teď se hlavně musíme hnout s tím naším arzenálem tady. Zkusíme to ze všech stran. Jo, já jsem stavil tady toho inženýra, on vlastně staví pevnosti. Letiště, výborně, to vyzkoušíme, to chci vyzkoušet. Strašně pomalý tady ten přesun. Ty bys mohl jít opravit tohle třeba. Špion. Disable spaceport, no co se dá dělat. Celý mu to tady splundrujeme. Tak, celý mu to tady splundrujeme. A ježiš, on tady založil město teďka, what the hell. A budeme útočit, co to půjde. Máme tady armádu silnou docela. Letectvo by to chtělo ještě trošku podpořit. Nemám někde nějaký letadla zapomenutý? Tady mám jedno letiště a tady mám druhé letiště, nemáme. Já jich totiž vůbec moc nemám. Dobrá, mám jedno vlastně, jeden bombardér, druhý se mi staví teďka, což bude za 12 kol, paráda, úžasný. A nemůžu ho někde koupit pro boha, jenom za peníze třeba. Můžu, za 2240, což jsou všechny naše prachy, to je úžasný. Za víru ho koupit určitě nemůžu. Jasný, tak, jak jsou na tom naše města? Docela v pohodě, war weariness je fajn. V klidu. Takže jo. To je všechno pro dnešek. To je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 z našeho Let's Play z Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.